Čus všichni, jak se máte? Já doufám, že dobře. Dnešek musím říct, že je pro mě docela významný den, protože jsem se zhruba po měsíci až měsíci a půl dostal k tomu, abych konečně udělal video tady na Xbox Series X. Takže nebudu to moc zdržovat, pojďme rovnou na to. Ono, ne, že bych se tak dlouho rozhodoval, co tady o té mašince povím, to jako vůbec, to je mi celkem jasný. Nejde o to, že by bylo letošní, nebo vlastně už teď loňský X100 špatný, to jako vůbec. Přece jenom X100 je pořád ta nejvýkonnější herní konzole na trhu, která hravě zvládá 4K, někdy dokonce ve speciálních případech i 8K hraní se stabilníma 120 snímkama za sekundu, což mimochodem je mezi náma naprosto úžasný, o tom žádná. Ale zkrátka dobře, mě ta konzole prostě nepřesvědčila o tom, že bych si ji nutně musel pořídit. Rozhodně ne teda, když tady máme PS5 nebo slabší a levnější S-ko. Přesto se vám ale pokusím představit, co nový Xbox Series X nabízí a jaký jsou jeho možnosti. Jenom teda mějte na paměti to, že takové věci, jako je třeba uživatelský rozhraní nebo ovladač, vezmu tak trošku skokem. Primárně z toho důvodu, že zase tak moc změn tam nemáme. Takže OK, jste ready? Jdeme na to. Xbox Series X. Teď si tak trošku odcituju Matouše, který ve své recenzi na PS5 citoval zase někoho jiného. Černou krabici zvládne udělat každej, ale udělat něco jako je PlayStation, to chce doopravdy odvahu. Ne no. Odvaha je sice hezká věc, ale když ve finále vyplivnete nesymetrickou futuristickou splácaninu, tak vám to stejně moc nepomůže. Microsoft si myslím, že tady vsadil na jistotu a předhodil nám tady ten černý monolit z vesmírný Odyssey, který prostě miluju. Jak se říká, v jednoduchosti je prostě krása a tady ten černý kvádr mi doma zapadnul naprosto skvěle a naprosto kamkoliv. Ať už to byla ložnice, obývák nebo třeba vedle monitoru k PCčku. Jasně, je trošku větší než to bílý transistorový S-ko, nebo vlastně dvakrát větší, ale i tak je X-ko překvapivě skladnej kus pěknýho hardwaru. Pokud jde o to, jak si Xbox postavit, tak já musím říct, že preferuji tady tu vertikální polohu. Ta je podle mýho názoru elegantnější a navíc je tak vidět i onen zeleně podbarvený a ikonický ventilátor. A ne, pingpongáč se nad tím bohužel ve vzduchu neudrží. Pokud jde potom teda o teploty a hlasitost při hraní, tak tady to Microsoft vyřešil naprosto perfektně a vy prakticky ani nevíte, že je Xbox zapnutý. Navíc i po několika hodinový pařanský seanci byla konzole pouze teplá, ale rozhodně nebyla přehřátá. Popravdě, když zapnu Cyberpunk na svém herním PCčku, tak ten topí několikanásobně víc. Takže musím říct, že ventilace a chlazení tady odvádějí sakra dobrou práci. Pokud by vás potom zajímaly porty, tak na zadní straně máme dvakrát USB pro připojení externího disku, HDMI výstup, slot pro paměťovku, port pro připojení k internetu a přípojku do proudu. Vepředu je potom USB pro připojení sluchátek nebo ovladače a samozřejmě taky Blu-ray mechanika, kterou menší S-ko záměrně nemá. Pokud jde potom o ovladač, tak musím říct, že původní model je skvělej a taky velice dobře se drží. Navíc musím říct, že tady to je asi můj nejoblíbenější ovladač ever. Čili když to funguje, skvěle se s tím hraje a skvěle se to ovládá. Proč to měnit, že jo? Jedinou takovou dvojitou změnou, kterou tady máme, je drsnější povrch u předních triggerů a speciální tlačítko pro típání fotek a natáčení in-game videí, což je věc, kterou údajně mnoho hráčů a streamerů chtělo. Mezi náma mi to přijde jako zbytečnost, ale jako proč ne, že jo? Ovladač je teda de facto pořád stejný a pokud máte doma nějaký starší model, například z Xboxu One, tak i ten bude s X-Gen kompatibilní. Jestliže potom toužíte po nějaký té revoluci a změnách v ovládání a haptice, tak se koukněte na PlayStation 5. Teď zásadní otázka, pro koho je tady ten Xbox vůbec určený? Xbox Series X není na rozdíl od S pro casual hráče, nebo takhle. Je, ale přijde mi to jako docela zbytečný vyhazování peněz. Tady ta konzole v sobě skrývá tak velký výkon, že by prostě byla obrovská škoda, kdyby většinu času ležela někde ladem a nehrálo se na ní. Protože tady máme neskutečných 12 teraflopů výkonu spolu s 16 GB paměti, což je GDDR6, kdyby se někdo ptal, a samozřejmě 1 terabajtovým SSDčkem, což je naprosto super, tady to je doopravdy skvělý výkon a na té konzoli je to neskutečně znát. Musím říct, že X je opravdu rychlá konzole, jakože sakra hodně rychlá konzole. Navíc netopí, nezasekává se, všechno tady máte prakticky okamžitě hotový nebo načtený a víte, co je na tom nejlepší? Můžete hrát ty nejnovější hry na tu nejlepší grafickou úroveň. 4K s podporou upscalingu až na 8K rozlišení je pecka a když tomu navíc připočtete i stabilních 60 nebo ve výjimečných případech i 120 snímků za sekundu, tak máte o zábavu na další roky bez problémů vystaráno. Jenom je tady teda jeden takovej zádrhel, abyste dosáhli na oněch 120 snímků, tak budete muset hrát na 4K televizi, která podporuje HDMI 2.1.
Samozřejmě, pokud máte starší televizi, která je pouze ve Full HD, tak ty hry budou stále vypadat naprosto fantasticky, jenom nedosáhnete toho plného potenciálu, který ho tady X nabízí. Když už jsem tady nakousl tu grafiku, tak musím říct, že ty hry vypadají naprosto skvěle, živě a v některých momentech až děsivě reálně. Je to zrovna pár dnů, co jsem tady na tom našem nadopaném 4K Samsungu zapnul NHL a mě v tu chvíli problesklo hlavou. Ty vole, to vypadá, jako kdybych se díval na reálný zápas v televizi. Protože podle mě tam bylo prostě všechno. Plynulý animace, odlesky, skvělý stíny, výborný textury, dokonce i sníh, který odlítával od bruslých hráčů. Doopravdy jsem na tu vteřinu nebo dvě zůstal zírat s otevřenou pusou, protože to vypadalo neskutečně reálně. Jestli vás potom zajímá, jak je to s ray tracingem, tak ten tady samozřejmě je, ale v první řadě ho musí podporovat samotné hry, kterých bohužel v současné době až tak moc není. Celý seznam momentálně čítá nějakých 17 her, mezi který patří hry jako je například Gears 5, Call of Duty Black Ops Cold War nebo Watch Dogs Legion. Když teda tu grafiku nějak shrnu, tak ať už budete hrát cokoliv, ať je to NHL, Forza, Ori nebo třeba Battlefield, tak tady to všechno bude vypadat na nový konzoli od Microsoftu naprosto skvěle a skutečně tady znát ten v uvozovkách next gen feeling, o kterém všichni tak mluvějí. Což je navíc taky podpořeno tím, jak je celá tady ta nová generace rychlá, že jo? Protože Xbox tady předvádí naprosto famózní výkon a nový SSD, který je uvnitř, to je doopravdy neskutečně rychlý. Systém je tady, když řeknu svižnej, tak to je možná dokonce i urážlivý slovo. Systém je jako blesk, nemáte tady žádný takový ty mikroprodlevy nebo načítání obsahu v dalším okně, nic takového, celý je to plynulý, rychlý a dělá to přesně to, co potom chcete. Pokud jde potom o samotný uživatelský prostředí, tak to je přehledný, jednoduchý a intuitivní. V zásadě tady máte dvě roviny ovládání. Za prvý vertikální, kde scrollujete nabídkou her, nastavení obchodu a tak dál, a potom horizontální, ve který se vám otvírají dlaždice s dodatečným obsahem a funkcemi. Například addony v MS Store, pozvánky do skupin, komunitní informace a tak dál. Navíc, pokud už máte nějaký starší Xbox, tak tady to menu možná budete dobře znát, jelikož Microsoft ho pár měsíců zpět nasadil i na starší modely. To, aby byl přechod mezi novou a starou generací co plynulejší. Každopádně ten hlavní game changer oproti minulý generaci je tady rychlost načítání her a samozřejmě nová funkce Quick Resume. Vemte si, že si chcete po práci jít zahrát, ničím se nezdržovat a rovnou na to vlítnout. Dobrá zpráva pro vás. Xbox se vám do hlavního menu dostane za nějaký 4 vteřiny a následný spuštění jakýkoliv hry zabere zhruba 30 až 40 vteřin. Což je například oproti mojí starý PS4 Slimce, se kterou se dostanu do nějaký hry v řádu minut, docela raketový rozdíl. Když si potom vezmete tu funkci Quick Resume, tak vám to dovolí přepnout z jedné hry do druhé v řádu několika jednotek vteřin. Vemte si, že například přepnutí mezi NHL 2020 a Gears 5 vám zabere nějakých 8 vteřin. Což znamená, že pokud vás omrzí zabíjení emzáku a budete si chtít dát s ženou nebo se synem partičku hokeje, tak nemusíte nic vypínat a zase zapínat. Stačí totiž jenom pouze jednoduše přepnout hru a než si váš protivník vůbec stihne vzít ovladač, tak jste de facto ready. Samozřejmě, aby tady to hra podporovala, tak na to musí být speciálně optimalizovaná, což poznáte podle ikony X a S, která je u hry viditelná. Pokud to potom daná hra nepodporuje, tak ji bohužel budete muset načítat pěkně po staru a to od začátku. Mimochodem zapomněl jsem na jednu věc, kterou jsem ale tak trošku už nakous, a to je samozřejmě úložiště neboli SSDčko. Vy tady sice papírově máte zhruba 1 TB místa, ale reálně je to spíš nějakých 800 GB, což je v uvozovkách super, že vám prakticky 1/5 místa zabírá systém. Nicméně o něch 800 GB je i tak stále dost a například já mám tady na tom Xku nainstalovaných nějakých 12 her. Battlefieldy, Forzu, NHL, Halo a tak dál. Přičemž mám stále k dispozici nějakých 160 GB volného místa. Proto za sebe musím říct, že s tím nemám sebe menší problém. Vždycky se totiž najde nějaká ta hra, která mě už omrzela a dá se jednoduše smazat. Ale pokud by vám to samozřejmě bylo málo, tak si můžete dokoupit speciální paměťovou kartu od Seagate, která ale stojí nějakých 7000 korun. Takže asi tak. Vraťme se ale teďka trošku zpátky. Říkal jsem, že i přesto, že je nový Xbox nadupanej a fakticky skvělý tu z hardwareu, tak mě prostě nepřesvědčil k tomu, abych se ho musel nutně pořídit. Asi se ptáte proč, že jo? No, důvodem pro to je jedna jediná věc a to jsou hry. Protože když si to tak vezmete, tak tady není jediný exkluzivní titul, kvůli kterému byste si museli Xbox pořídit. Jasně, máte tady Halo, Gears 5 nebo Forzu, uznávám, to je sice hezký, ale všechny tady ty hry si můžete zahrát i na PCčku. A přesně tady v ten moment pro mě Xbox ztrácí smysl. Naproti tomu Sony má u PlayStationu Spidermana, má tam Uncharted, Bloodborne, God of War, Zero Horizon Dawn, prostě všechny tady ty skvělý exkluzivní hry, kvůli kterým stojí si za to PlayStation pořídit. Sakra, vlastně kvůli tomu jsem si s ženou i já PlayStation pořídil.
Avšak stále je tady takový malý světýlko naděje a to je Xbox Game Pass, což je naprosto skvělá služba, která vám za měsíční nebo roční poplatek nabídne přístup ke stovkám her, a to napříč celou historií konzole Xbox. Najdete tady všechny žánry a typy her, casual hry, sportovní, závodní, RPGčka, střílečky, prostě všechno a v mnoha případech i AAA hry, které vyšly poměrně nedávno. Tady tu službu si potom můžete pořídit ve dvou režimech. Základní, kdy máte všechno, co jsem právě vyjmenoval, nebo ultimátní, ve který máte navíc i podobnou knihovnu her na PC, plus dostanete přístup ke hrám od služby EA Play, což jsou NHL, FIFA, Battlefieldy a tak dál. Plus vám to taky umožní streamovat hry do vašeho telefonu nebo tabletu. Čili pokud bych si šel koupit Xbox, tak by to bylo jedině s Game Passem, protože jedině tak bych měl zaručenou zábavu na stovky a stovky hodin. Mezi náma tady to je naprosto skvělá věc a Sony je neuvěřitelně zatvrzelý a hloupý, že něco takového u PlayStationu nenabízí. Nebo takhle, ať úplně nekecám, Sony něco podobného taky nabízí, má totiž službu PS Now, ale ta u nás ironicky není dostupná a jejich výběr her je docela pokulhávající. Tak pojďme si to shrnout. Stojí vůbec nový Xbox X Series za to? Tak jasně, že stojí. Byl bych lhář a kecal bych, kdybych řekl, že ne. Pokud jste od narození Microsofták a prostě milujete Xbox, tak do toho rozhodně jděte, protože ta konzole vám zase vydrží spoustu let, než přijde nová generace a rozhodně nebudete litovat. Já si myslím, že vy Xboxáři moc dobře víte, do čeho jdete a jdete do toho dobrovolně a s láskou. Vy ostatní PSaři a lidi, co žádnou herní konzoli ještě nemáte, tak vám v zásadě poradím dvě věci. Buď si kupte novou PS5, protože tam máte podobný výkon a novej a skutečně průlomový ovladač, a co je nejdůležitější, tunu skvělých exkluzivních příběhových her, který si prostě jinde nezahrajete, a nebo se poohlídněte po menším sourozenci X, teda modelu S, který stojí o zhruba polovinu míň a je to ideální konzole pro casual hráče nebo pro lidi, kteří chtějí hrát hodně her za málo peněz. X je sice skvělá a neskutečně výkonná konzole, ale zkrátka dobře bez zajímavých a exkluzivních her, který by z ní dostali její maximální výkon, je podle mě tak trošku zbytečná. No a teď tak trošku otázka na vás lidi. Souhlasíte s tím, co jsem právě řekl, nebo si myslíte, že jsem jako úplnej blázen a tady s tím tvrzením nesouhlasíte? To mě zajímá, napište mi to dolů do komentáře. Tak to by bylo pro dnešek úplně všechno lidi, dejte like, klikněte na zvoneček, klikněte taky na subscribe, všichni to známe tady ten postup, že jo? A napište mi dolů do komentářů, co si tady o této konzolce myslíte, jak už jsem říkal, a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Čus.